Pešo, fakt tě zvolili hvězdou měsíce ledna, co na to říkáš? Tak já si myslím, že jsme měli skvělý měsíc a celý tým a začalo se vyhrávat a nejsme dole a v té tabulce už jsme se trošku zvedli a jedno je s druhým a je to paráda, dostal jsem pozvánku a teďka hraješ měsíce, tak je to paráda. Jsi nastoupil do všech 10 zápasů, vyhodit ta maximální zátěž? Tak já jsem na to byl zvyklý už dlouho, vždycky a akorát tady jsem nepodával také výkony, abych mohl chytat všechno a teďka hrajou kluci skvěle a pomáhají mi tomu, abych tam mohl vydržet těch 10 zápasů třeba v řadě a já si myslím, že dneska se to potvrdilo, všechno klapalo a když budeme hrát takto, tak budeme úspěšní. Jak se cítil, když jsi se zvěděl a pozván se do národního týmu? Tak už jsem byl v 16, 17, 18, ve 20 a vždycky jsem si přál od malička jednou nastoupit za ten národák a teď jsem v tomu asi nejbliž, co jsem kdy byl a bylo by to pěkné, kdybych dostal důvěru a třeba nastoupil, ale ono už je pěkné jenom to, že tam s nima budu a budu s těma nejlepšíma hráčima z České republiky. Já jsem to dozvěděl, že jsem byl pozván. Tak z internetu od kamarádů, že mi začaly chodit gratulace, tak jsem se podíval na internet a viděl jsem nominaci. Tak nejlepší období bylo, když jsme vyhráli titul, takže si myslím, jako ono to je těžko to přesáhnout, to, co jsme dokázali, ale i teď je to pěkné období.